A umím rychle počítat. Jo? 35 x 21. 95. No ale to nebylo úplně přesný, že? Ale bylo to rychlý. Jdeme dál. Co vás motivuje k této práci? No máma, s vařečkou v ruce. Už od malička je mou velkou vášní neumřít hlady. Jdeme dál. Jaké jsou vaše špatné vlastnosti? Rád se procházím, zajdu do kína a taky trochu sport. Mám vám zopakovat otázku. Tady je někdo nahluchlý. No jakože to ne, teď jsem odpověděl. Moje image je narušena. Moje dobrý. To hodně o stylu, víte? Jo. Moje chyba. Píšu si. Evidentně utekl z blázince. Další otázka. Jaké jsou vaše špatné vlastnosti? Jak šokující.